krkonošské pohádky o princezně, která ráčkovala, nebo Lotrando a Zubejda. To jsou pohádkové příběhy, které nadchly celé generace dětských diváků. Originály kostýmů, které nosili nejen Trautenberg, ale třeba i filmová Zlatovláska nebo Honza, si můžete prohlédnout na výstavě v Zámecké galerii v Uherském Ostrohu. Pohádek je tu zhruba 15, vlastně těch kostýmů je tady tak kolem 80 a pak dalších asi 100 rekvizit. Velký prostor zabírají asi nejslavnější krkonošské pohádky nebo Anděl Páně. V expozici ale najdete i kostýmy a kulisy z Verichovy pohádky o princezně Koloběžce. Připomenout si můžete filmy Elixír a Halíbela, Princové jsou na draka, O štěstí a kráse. Nejstarší je Zlatovláska z roku 1973, nejmladší Kouzla králů z roku 2008. Každý může objevit svou oblíbenou pohádku. Určitě bych si vybrala Lotranda a Zubejdu, protože to je krásná pohádka a vtipná a určitě se jako na ní ráda tak už vždycky podívám, anebo o princezně, která ráčkovala. Návštěvníci můžou posoudit, jak se dobová móda promítla do tvorby kostýmů a dozví se taky některé zajímavosti. Tak například oblečení z pohádky Ať přiletí čáp královno je inspirované rokokem a herci na sobě nosili až 10 kilo navíc. Dekorace i kostýmy k pohádce O chytrém Honzovi a neb jak se Honza králem stal, zase vytvořil známý ilustrátor Stanislav Holý. A pro děti je připravená nejen prohlídka, ale i doplňkový program. Je tady pro ně připravený i takový testík, takže se můžou procházet jednotlivé ty stanoviště a odpovídat na otázky. Máme tady pro ně nějaké interaktivní aktivity na chodbě před galerií a je tady i takový zvláštní pergament, že když se jim ho podaří vyslovit, tak si můžou splnit jedno přání. Expozice originálů kostýmů z českých pohádek bude v galerii na zámku v Uherském Ostrohu k vidění celé prázdniny.